Poklona uctí vás, Tešo. Dobrý den. Dobrý den. Co si rašte psát, prosím? Mohu něčím posloužit? Přejete si benzín, Tešo. Milada Dvořáková má před svatbou se svým obchodním partnerem Dubem, majitelem benzínových pump. Jménem personálu této stanice vás srdečně vítám do podniku. Ahoj. Když ho přistihne v obětí s jeho sekretářkou, rozejde se s ním. Jsi nemyslel, já... Založí konkurenční firmu Žup, ženy u benzínu. A zaměstnává výhradně svobodné ženy. Vy mě to nebudete věřit, ale já nemám ani trochu benzínu. Ale to se nic nestalo. Vy odstala jste si psát? Prosím vás, ne tak nahlas, nemusí mě tady nikdo vidět. Za to se nestyďte, že kupujete u nás. Kdo jedno koupí náš benzín a olej, vždycky se k nám vrátí. To dobrá, dobrá, jenom si pospěšte. Ženy u benzínu. Uvidíte na CS filmu. Do místního jednotného zemědělského družstva přijde nová zootechnička. Dobrý večer. Jo, tak já už abych šla, ne? No, jdi. Nejenom, že je mladá, ale na místní poměry až příliš energická. Považujete za nejdůležitější vlastnost, abych tak řekla, jádro charakteru předsedy družstva. No, podívejte, soudružko. Hlavně vědět o každý mrknutí a nedat se oblafnout, nedat se oblafnout. A stejně jako nabourala chod JZD, narušila i životy jeho zaměstnanců. Jakoby spadla z měsíce. Pojďte dolů. Já bych chtěla hned mluvit s předsedem. Vyloučeno, vyloučeno. Jenom má hlava jako škopek. Zase všechno leží na mě. Tu za ním. To jsem vás chtěl právě varovat, abyste nechodila. Zuří. Hlavně mu nic neříkejte o tom mechanizátorovi. Na vašem místě bych tam vůbec nechodila. To možná vy. Spadla z měsíce. Uvidíte na CS filmu.